Ať už se rozhodnu stavit nový dům, nebo chci začít rekonstruovat, nebo když si chci udělat terasu, nebo si udělat místo na parkování, tak začnu dřív nebo později řešit, kam s vykopanou zeminou. A popravdě řečeno, nechci si na zahradě vytvořit takhle nevzhledné hromady. Poradil byste mi, co s tím? Poradím vám s tím. Máte několik možností. Z historického hlediska, když se podíváme, jak se to řešilo dříve, tak lidé používali kameny, které našli na poli, nebo je případně koupili někde z lomu, vytvářeli takzvané terasové zdi. A to už se dneska moc nepoužívá, dneska už je mnoho nových materiálů, ať je to dřevo, ať jsou to třeba betonové tvarovky, které se prolévají betonem, pod které se musí dělat betonový základ, anebo třeba i monolitické betonové zdi. Ale je už i systém suchého zdění těchto terasových zídek, abyste tu zeminu nemusel odvážet někam pryč. Zmiňoval jste systém vyzdívání na sucho. Zvládl bych si pomocí tohohle systému postavit takovou opěrnou zeď i já sám? Je to pro mě nějaká výhoda, nějaké ulehčení? A samozřejmě, že byste ho zvládnout mohl, má to pro vás obrovské výhody. Nemusíte pod ten systém betonovat betonový základ do zámrzné hloubky, nepřijde do toho žádné pojivo, nepřijde do toho žádná armatura. To znamená, je to v podstatě, dá se říct, jednoduchá stavebnice, kterou když přijdete domů z práce, budete mít připravený štěrkový lože, na které se to ukládá, tak můžete kdykoliv začít stavět, kdykoliv potřebujete někam odjet, skončíte, přijedete znovu, postavíte si další část té zídky. Když nepoužíváme žádné armatury, ani to nevylejváme betonem, co to tedy drží pohromadě? Přece jenom potřebuji si vytvořit třeba takovouhle opěrnou zeď. Co mi zajistí, že mi nespadne? Co vám zajistí, že vám nespadne? Pokud se budeme bavit o té stavebnici jako takové, je potřeba ji rozdělit na dvě části. To znamená, je to pohledová část, kterou vidíme, a část samozřejmě, která nám to drží. To znamená, že v tom systému jsou použity za těmi pohledovými částmi betonové prvky, které nám ten systém kompletně provazují a zajišťují to, že nám ten terén nebude ujíždět, že nám ta zeď bude držet tak, jak má. Co všechno nám umožňuje tenhle systém si na zahradě udělat, kromě tedy těch opěrných zdí? V podstatě tímhletím systémem jste schopni vytvořit v té zahradě jakýkoliv projekt, který potřebujete. Ať je to opěrná zeď, ať je to schodiště, ať je to případně plot nebo nějaká lavička. Dá se z toho v podstatě postavit i zahradní kuchyň, když na to přijde. Co když si chci vytvořit v nějakém hodně strmém svahu opěrnou zeď, která bude vysoká několik metrů? A z toho systému můžeme postavit třeba zeď vysokou i 15 metrů. Samozřejmě je potom na zvážení už přímo na té stavbě, jestli na to budeme potřebovat statický posudek nebo ne. Záleží, od jaké výšky budeme tu zeď stavět. Umožňuje nám tenhle systém stavět pouze rovné a pravoúhlé zdi, a nebo můžeme docílit i jiných tvarů? A v podstatě systém toho zdiva vám umožňuje vytvarovat jakýkoliv tvar, to znamená jak rovnou stěnu, tak pravoúhle zatočenou stěnu, ale i vnější a vnitřní oblouk. Má možnost zvolit si tu pohledovou stranu pouze takhle štípanou, a nebo má možnost i jiné povrchové úpravy? Máte možnost, tenhle systém se vyrábí ve 3 povrchových úpravách, jak jste zmínil tady tu štípanou, potom se dělá ještě hladká a broušená. No a nakonec, jak je to s barvou? A co se týká barev, standardně se vyrábí ve 3 základních barvách, to je šedivá, červenohnědá a písková.